Rád bych se tě na něco zeptal. To můžeš, tatínku. Járo, jsem tvůj otec, anebo ne? No, když to říkáš, tak nejistě, co mám říkat o tom já. Ty kluku. Ale teď k věci. Járo, ty máš nějaké děvče, viď? Ano, tatínku, mám. Járo. Je hezká? Mně se velmi líbí. A máš to děvče tak na levou ruku, nebo jak? Ne, tatínku, na pravou. Vezmu si ji. Sakra. A co uděláme s Evou? Tak nějaké zavazadlo a... Rozejdu se s ní. My se stejně k sobě nehodíme. Nechci jí hanět, možná, že je to hodné děvče. Járo, to je. Eva je moc hodné děvče. Je snad sice trochu vrtošivá a svárlivá, má snad trochu ostřejší jazyk, no je tedy hodně náročná a trochu lenivá, ale jinak má samé dobré vlastnosti. To se jí musí přiznat. Je panovačná, vrtošivá, nehospodárná. To taky, ale jinak má samé dobré vlastnosti. Jaké, prosím tě? Prosím tě, to se ptáš mě? Ty s ní přece chodíš 2 roky, ne já. A něco ti řeknu. Hubená je taky. A jiné děvče už nemáš? Ne, tatínku, nemám. Po kom ten kluk je? Po mně ne. Bratr Ferdinand mě psal, že přijede kolem Mikuláše do Prahy. Ještě se nerozhodl, svěřili mi vedení svých továren? Ne. Píše, že si s tebou o tom promluví. A ještě něco. Kolik milionů má to tvé děvče? Žádné. Žádné? Ne. Vůbec žádné? Ne. A ty si ji chceš vzít? Ano. To je špatné. Ne. Ten kluk po mně není. Právě jsme si smluvili s Evičkou, že zítra půjdeme všichni 3 společně do divadla. Bohužel nemohu, maminko. Právě teď mi volal doktor Koubek, že mě potřebuje zítra večer k velmi důležité konferenci. Tatínek to slyšel. Tak je přece po mně.